Tak, dnes tu máme Škoda Superb, motorová časť, všechno čistý, jediný problém vyšší hodnoty kapota, okolo 400. Jo, tady máme celý tenhle prach, jo, bylo dělaný, tyhle dveře, blatník, nárazník byl zhazován, jedno světlo 2021, druhé 2023, jo, tady vidíme, jak nám to zhazovali celý tenhle nárazník, jo, kapota, vidíme, šrouby, zhazovaná kapota, jinak celkem hezký stav, jo, běžné oděrky, tady zvedací bod na Mekdo, úplně netrafil, jinak hezké nové brzdy, všechno v pořádku, interiér hezký, čistý, koukneme se, zadní sedačky, jo, hezká kůže, všechno v pořádku, syntetická, hezký stav, krásně, podvozek čistý, bez koroze, zjistíme ještě servisní historii, diagnostika neukázala žádné chyby, zkusíme ještě po jízdě, takhle, Škoda Superb, Laurin Clement, bourána, ale hezky uděláno.